Hlinečtí občané v úterý 19. listopadu mohli spolu s vedením města definovat ty nejpalčivější problémy, které je v Hlinsku trápí. Město v tento den totiž uspořádalo veřejné fórum, kde se sešli občané s členy jednotlivých odborů městského úřadu. Do multifunkčního centra dorazilo celkem 103 obyvatel. Veřejné fórum se letos konalo už po třetí. Občany nejvíce zajímala oblast bezpečnosti a dopravy, poté oblasti sociální a zdravotní. Jak pro Chrudimský deník uvedl Jiří Hrabčuk z odboru prevence kriminality a krizového řízení, jako největší problém bylo zmiňováno označení přechodů pro chodce na frekventovaných vozovkách vodorovným světelným značením. Obyvatelé se také vyslovili pro sjednocení otevírací doby všech diskoték a barů ve městě, aby se zamezilo případnému vandalismu a rušení nočního klidu. Během úterního setkání také starostka Magda Křivanová prezentovala úspěchy při řešení 10 problémů Hlinska z loňského roku. Pouze ve 2 případech nebylo v silách zastupitelů, aby se je nějakým způsobem podařilo vyřešit. Tyto problémy se v anketách a na veřejných fórech neustále opakují. První problém je podpora pracovních míst ve městě. To byl stěžejní bod, který v loňské anketě jednoznačně vyhrál. Dále to byla podpora středního školství v Hlinsku a zřízení učebních oborů ve městě. Naopak se podařilo vyřešit například bezpečnost ve městě zvýšením dohledem jak státní, tak městské policie a novelizováním vyhlášky o veřejném pořádku. Zastupitelé také vyřešili problém s kvalitou ledu a vzduchotechnikou na zimním stadionu. Na definování nových 10 problémů Hlinska je v tuto chvíli ještě brzo. Z úterního fóra vzešlo celkem 19 problémů, které pálí naše spoluobčany. Ty budou nyní ověřeny i mezi ostatními obyvateli prostřednictvím ankety v prosincových Hlineckých novinách.